Manchester United nedávno podepsal švédského stopera Viktora Lindelofa. V tomhle videu si ukážeme, proč přišel právě Lindelof, z jakého důvodu se Mourinho rozhodl koupit dalšího stopera a jaký vliv to bude mít na ostatní střední obránce, kteří už v klubu působí. A právě na začátku chci ukázat obránce, nebo respektive stopery, který v klubu už jsou, kromě teda Bejho, který je jasná jednička, ale podíváme se na hráče, kteří nastupovali vedle něj a jaký mají potenciál třeba na základní sestavu. Začneme u Rocha. Pro mě osobně nejlepší stoper United v minulý sezóně hned po Bejim. Odehrál několik vynikajících zápasů, dokázal vydržet velkou část sezóny bez zranění, ale potom na konci přišlo těžké zranění, které ho vyřadilo ze hry nejenom na konci sezóny, ale zároveň ho vyřadí i na začátku téhle nové sezóny, takže s tímhle bude problém, protože nějaký 2-3 měsíce v úvodu nové sezóny nebude moc hrát Rocho. Každopádně, pokud naváže na výkony z minulé sezóny, tak má hodně velkou šanci, že může patřit k hráčům, který v United zůstanou dlouhodobě a budou pravidelně nastupovat. I když pravděpodobně ne v základní sestavě, ale určitě jako hráč širšího kádru může být hodně kvalitní a platný. Každopádně nepočítám s ním na levýho beka, protože na kraji hřiště se mi jeho výkony vůbec nelíbí, ale uprostřed obrany to může být hodně zajímavá. Blind odehrál v letošní sezóně několik fantastických zápasů, ve kterých dominoval a byl absolutně suverénní. Ale taky měl několik zápasů, ve kterých vyhořel a jeho výkony byly hodně podprůměrný. A to je asi jeho největší slabina, nevyrovnanost výkonů. Nebo respektive on na stopera je až moc malej a pomalej. Jasně, v nějakých zápasech to dokáže nahradit až skoro neskutečnou herní inteligencí, ale ne vždycky to stačí. Když proti němu nastoupí chytrý útočník, který je zároveň rychlej nebo silnej, tak má Blind problémy. A za mě osobně to není hráč do základní sestavy, ale spíš ho vidím na levém beku. Nemyslím si, že je to úplně hráč, který by měl nastupovat uprostřed obrany, ale na levém beku je to podle mě ideální náhradník. Taky ne do základní sestavy, ale jako náhradník 100%, protože je to nadstandardně inteligentní hráč, který má suverénně nejlepší rozehrávku ze všech obránců v klubu. Jones je kapitola sama o sobě. Když už se náhodou dostane do formy, tak se stejně po pár zápasech zraní. A je to prostě hráč, na kterého se nemůžete spolehnout. Prostě nemůžete se spolehnout na hráče, u kterého očekáváte, že se stejně za chvíli zraní. A to je přesně Jones. Zároveň je to naprostý opak Blinda v herní inteligenci. Do soubojů lítá jako úplný šílenec a nikdy mi přijde, že u toho vůbec nepřemýšlí. Za mě osobně neudělal žádný velký progres. Od té doby, co přišel, tak já tam prakticky nevidím progres. Když přišel jako mladý vyukaný kluk z Blackburnu, OK, měl energii, byl odvážný a lítal do těch soubojů jako šílenec. Bylo to super, ale očekával jsem nějaký progres. Za mě žádný progres nenastal, pořád se na hřišti chová jako ten mladý kluk z Blackburnu, ale díky zraněním už není tak energický jako dřív. Takže za mě osobně v žádném případě to není hráč do základní sestavy a v konkurenci, která momentálně je na stoperu, tak bych se vůbec nedivil, kdyby buď v létě nebo v lednu odešel, protože šancí podle mě dostal až, ale už několikrát dostal druhou šanci, ale opakovaně ji nevyužil. Smolik prožil absolutně fantastickou sezonu pod Van Gaalem. Byl dominantní, absolutně suverénní a v té době jeden z nejlepších obránců Premier League, nebo minimálně v té sezóně jeden z nejlepších obránců. Ale v letošní sezóně šla jeho výkonnost jednak dolů, zároveň přišlo několik zranění, ale ještě více se prohloubil problém s jeho rozehrávkou. On měl vždycky extrémní problémy s rozehrávkou. U něj doslova platí, že mu míč překáží a to nepřehání. Prostě reálně mu míč překáží a je šťastnější, pokud míč nemá. Což je samozřejmě problém, protože o tvorbu hry, OK, starají se o to záložníci, ale záložníci nejsou ti, kdo rozehrávají nebo rozjíždí útoky úplně od začátku. A ten, kdo právě zakládá útoky, jsou obránci. A pokud máte v obraně Smallinga, který mu míč překáží, tak to značně zpomaluje celý přechod útoku a omezuje to potenciál celé zálohy. Takže hráči jako Herrera nebo Pogba jsou limitovaní právě rozehrávkou Smallinga. A to je asi největší důvod, proč si myslím, že by Smalling neměl být v základní sestavě. Každopádně, na rozdíl od Jonesa bych ho určitě neprodával, protože on má potenciál být jeden z fakt nejlepších stoperů, ale potřebuje zapracovat na rozehrávce. Tam je u něj obrovský problém. Co se týče bránění, se Smallingem není a nikdy asi ani nebyl problém.
ale jeho rozehrávka, tam je největší problém a uvidíme, pokud na tom zapracuje, tak klidně může v budoucnu hrát i v základní sestavě, ale bez rozehrávky nemá dlouhodobě šanci v United. A konečně tu máme Lindelofa. U Smallinga jsem se zmínil, že má velký problém s rozehrávkou, ale Lindelof je totální opak. Je to obránce, který vyniká v rozehrávce, v práci s míčem a říkají mu ledový muž. To znamená, že on prakticky nikdy nepanikaří, nevidíte od něj nákopy na nikoho, jenom aby se zbavil odpovědnosti, ale dokáže pracovat s míčem, což je neskutečně platný v moderním fotbale a extrémně důležitý. Je to totální opak Smallinga. To, co vidíte, že Smalling nedělá, tak přesně Lindelof dělá. Je to prostě úplný opak. Já osobně nejjednodušeji bych ho přirovnal ke Stonesovi z Manchesteru City, jenom s tím rozdílem, že Lindelof ještě umí bránit. Ale samozřejmě uvidíme, protože Lindelof hrál zatím pouze ve Švédsku. Může se stát, že vyhoří stejně jako Stones v Premier League. Kdo ví. Ale tady uvidíme, protože bude na něj velký tlak na Lindelofa. Každopádně potenciál určitě má, ukázal ho jak v Portugalsku, tak v Lize mistrů. Takže on má potenciál nejenom být vynikající v rozhrávce jako Stones, ale zároveň ještě kvalitně a důrazně bránit. Není to sice hráč jako Bay, který fakt lítá do těch soubojů jako blázen, ale spíš je to takový klidný hráč, který hraje, dejme tomu takového svípra, ne úplně svípra, ale je to spíš hráč, který Bay ho bude jistit. To znamená, že když jeden z nich bude vystupovat, tak to většinu času bude Bay a Lindelof se za ním bude zatahovat. A bude právě za ním čistit ten prostor. Spousta fanoušků United ho přirovnává k Vidičovi, což je totální nesmysl. S Vidičem má společného maxima je to, že je bílej a nemá moc vlasů a hraje stopera, ale to je asi tak jediný, co má s Vidičem společného. Podle mě důvod, proč je takhle přirovnávaný, tak je to kvůli tomu, že tam hraje Bay, který je tmavej. Rio byl tehdy tmavej. A teďka tam je byl tam bílej Vidič a teďka je tam bílej Lindelof. Takže se okamžitě srovnává s legendární dvojici Vidič Ferdinand, ale vůbec. Lindelof v žádném případě není Vidič a neočekávejte od něj, že to bude skála jako Vidič. Je to prostě jiný typ obránce, techničtější, ale samozřejmě taky umí bránit. Co se týče hodnocení samotného přestupu, tak jsem hodně pozitivní. Jsem hodně pozitivní, protože přišel obránce, který je mladý, rychlej, ale už současně má zkušenosti a potenciál být jeden z nejlepších obránců Premier League. Takže určitě jsem hodně pozitivní, ale pořád počkám si na ty výkony, jaký bude před